Milovníci nožů docela určitě vědí o té téhle chystané sérii nožů vyrobený ve spolupráci firem Kershaw a Emerson. A určitě se na ní těšili stejně jako já. Já jsem se těšil hodně. A to těšení skončilo, protože modely dorazily na trh. A musím říct, že mě nesklamali. Jsou úžasný ty nože. Je tam nádherně vidět ta symbioza Emersonu s Kershawem. Vidím tam znaky obou těch značek. Není to jejich první spolupráce, už spolu dělali automatický nože, které teda moc dlouho na trhu nebyly. Což je škoda, protože byly mimořádně populární. Nevím, jaký byl důvod ukončení výroby. Ale tohle se opravdu povedlo, to nádhera. Výroba je samozřejmě v Číně, to je kvůli ceně. Nicméně, tak jak jsme zvyklí u nožů Kershaw, protože Emerson v Číně nevyrábí vůbec nic, ještě Kershaw právě tím, že je to taková značka víc pro lidi, pro masový prodej, tak samozřejmě tu Čínu používá ve velké míře. Tak oni si to tam umějí pohlídat, oni tam zřejmě mají ověřenýho výrobce, který jim ty nože vyrábí velmi slušně. Určitě dojde na vyzkoušení Waveu. Já už jsem ho tak lehce testoval a je to naprosto bez problémů při tomhle. Tady není problém Emersonu těch drsných střenek. Tohle je krásně hladoučký. Pomůže tomu i ta framelocková strana. Takže se nůž bude velice pěkně vytahovat a potom to škrtnutí o kapsu a otevření nebude naprosto žádný problém. Určitě si pohraju a natočím to. S více modely tyhle řady najednou. Takže překvapení a velmi příjemná konfrontace s realitou, což se často nestává. Bývá to občas zklamání, ale tohle rozhodně zklamání není.